Takže čaulí, dneska vás zdravím u nového videa a zdravím právě tebe u tohle videa. Takže dneska si ukážeme lidi jak si vydělat přes tenhle event. Tenhle event je právě na to na vydělávání, aby jsme si tady koupili nějaké věci. Takže já jsem tady překoupil tohle zabijáka, kdyby ho někdo chtěl, tak se koukněte. Kdyby někdo chtěl, tak napište další nejdražší ten zabiják, tam je za 1,5 mega, že ho prodal 800 000 levně a je tady tohle je lepší. Mušle, takže se to vyplatilo. Tak, dále tady mám Čoko, tady prodám Elvina, Antik mi padnul, takže 250 litrů a tady Time Neberníko plus 2, fixovka, nevadí. Tak, ještě jsem chtěl prodat tenhle meč, ale ten si zatím nechám do té 42. Víte, že už mám být na celá 7 kk, dneska si budu kupovat dárka, takže by to mělo být lepší. A můžu mít asi dropovat, protože já nemám vůbec ty pečetě na sněhuláka. No, mohli bychom jít nadropovat 30 dortíků a můžeme si zkusit, aby jsme dostali ten od Santa Clause, ten dobrý úkol. Tak můžeme jít na to asi. Tak, já si tady kouknu, tady je dost lidí, no. To nebudu killovat zbytečně, já půjdu na jiný H, takže já půjdu na H. Si trojku. Už na H3 skoro nikdo nikdy není. A kdybyste něco slyšeli v pozadí, tak to se omlouvám. Jinak jsem tak říkám. Tak jo, nikdo tu není. Teď si zapnu. Tak. Tam si buffy a asi můžeme jít na nahrátí. Tak jdeme na to. Já jsem vám chtěl říct, děkuji za 3 lajky, 18 shlednutí a 1 odběr. Děkuji moc, že jste mi takhle podpořili, jak jsem vám říkal. Je to superový pocit, je už 13 odběratelů, takže jen tak dál a možná se někdy dostaneme k té 50, možná i 100. Tak. Vidíte, že ty dorty nějak moc nepadají, já si dám ty dorty, ať vidím, kolik jich mám. Můžeme hnedka vystartovat pro krásné pečeť, pro další pečeť, ne pečeť, jo. Ale pečeť bychom si mohli udělat, aby jsme udělali ten úkol, to máme další sněhulák, jo. Bychom si mohli udělat a ještě pečeť dostaneme vlastně tady z toho úkolu. Takže možná to vydá mít 3 pečetě na sněhuláka a můžeme si zajít. Teď budu brát všechno, protože všechno se hodí, protože i ty normální Ačka, všechno jsem prodal. Vidíš, že nemám žádné písmena, protože jsem je teďka před chvílí prodal. Tak. Nic nepadlo. A jo, ještě pro ty goldy to můžu zajít. Ještě ten olej se bude hodit, mám 11 teprve. Takže jsem chodil Marua, dal jsem ho 42krát. Ale nic mi nepadlo, no. Tak závažné, co bych potřeboval. Spadl mi like na partnera, tak aspoň že to. Aspoň že ty mi padly, no. No. Tyjo, nějak dorty nám nepadají, tyjo. Je škoda, že nám nepadají. S nám padlo jenom 6 čokoládových, tyjo, to je vše. Tak jo, jdeme další náhon. Mám ještě nabité skilly. Tak. Vidíte, že na to, že jsem 36 už, jsem se vyexpil trochu. Pohnul jsem o 1 úkol. Tak je to lepší.
počkám, až mi to době. Prosím nějaké dortíky. To si dělejte srandu, ne? Žádné dorty zase. No já to asi můžu střihnout za chvilku a můžu až budu zase padat, no. Takže, jestli se zde dívat, jo, jak tady nepadají. Tady ještě dám 5 náhonů a jestli mi to nepadne nějaký dort, tak já to pak střihnu a... Tak, tady dodám, to už budu... Tak, další náhon. Ale jo, teďka nám už popadalo docela dost, jo. Na nich spadlo. 11 zpětanových. Tak, snad ještě padnou další. Teď sednu zatím, než to padne. Tak. A můžu mít na další náhon. Doufám, že to popadá do těch 4 náhonů ještě. Těch 19 a 24, jinak to budu muset střihnout. Nebo budu muset koupit. Když to tak vezmu, tak mi budu zbývat ještě pak rezy. Dárka dneska dostanu od kámoše. Dostanu dárka, takže to bude super. Super čokoládový dort. Už mám 13 a 11, to se hodí dobře. Tak, dám si pár elíčků, ať mám plnou manu. Tak. Tyjo, to už nám tolik toho popadalo. No, krása. Ty písmena nám padají dost, no. Tak já počkám. Moc neberu, vidíte. Beru docela. A jo, super. Čokoládový mi padly. A i smetanový. Tyjo, těch semen mám strašně málo. 27, tyjo, mám 3,5 staku skoro. Zabereme si další náhon. Ještě 2 náhony, no, to nám asi nevystačí, ale tak dám dalších ještě, možná 3-4 dám. Nám to vystačí. Ale asi vidím, že čím lepší postavu máte, tak tím více se o vás lidi zajímají. Že jsem zjistil takhle, že najednou mám tolik slednutí. Ok, super. Tady zabiju toho Dandera, nebo Stekouna. Tak. Goldy tady padají jak namazané. Se dozadí. Jsem mu za rukavky. Co se náhne. Na vodu. A jo, neberte, že to mám rezy na vodu, jo, to je jako jenom, abych měl aspoň těch 20% na vodu, no, když jsem ten oheň. Lepší na vodu mít, než jít na oheň, protože se vlastně voda teda oheň. Takže lepší mít rezy na vodu, než když jste oheň a s vodou je to přesně naopak. Super čokoládové a smetanovky. Ne, jo, čokoládovky, dobré. Tady to byl ještě toho Dandera, co mi zmiznul. To je drop, ale po některým jménu ten fazelový dort byl nejlepší. Super, dneska začaly prázdniny ve škole, takže budu teďka vycházet hodně videa.
Je to super. Už máme krásné prázdniny. Jo, potekneme. Tak. Tady nám čerstvé dortíky. Už mám 35, dobře. Takže už teďka nám padne jenom těch 6 čokoládových a můžeme jít asi na to. Tak, já se tady sednu, nebo už bych mohl hánět spíš. Vidíte, že to padá docela dost, že už to mám vlastně teďka 59 000, kdybych to chtěl prodat. Tak. Teďka se ještě stáhnu a dám tak. No nic. No. Já teďka se asi připojím na H1 a koupím si těch 6 dortů, abych to tady nemusel dropovat, říkal jsem ne, 50. Tak jo, tak můžeme jít na to, jestli padne Kodort, Jurat. Tak, teďka se podnu do města, tady mám pořád Dana, no. Kde to je? Tak. Portuju se do města, už mi někdo napsal. Tak, se připojím. Tak, jdeme si koupit těch 6 dortů. Jsem vypnul ty názvy. Tak, už je to lepší. Vyprodej. Jo, takže přesně 6 dortů, 2100 zvonky. Jo, zvonky a ty jo, super. Tak, já si jdu asi udělat tu jednu pečeť a půjdu si udělat ten úkol od Santy, jestli mi teda vyjde, jestli padne ten ošklivý. Ale jak mohl by padnout, jestli nepadne, tak to bude škoda, no. Tak, výjmena za dortíky. Takže vezmu si jednu pečeť toho, za čokoládové a zase vezmu si smetanovky. Tak, můžeme jít do mini země. Jsme si konečně dali. Tak, prosím. Tak aspoň chytný. Škoda, takže úkol od Santy nebude mít, takže půjdeme jenom 2 rajdy. Nevadí. Máme ten úkol od Evy? Ano, máme. Takže já jdu do rajdu. Tak, já jim jsem jim napsal, teďka si uslyšíte moje křeslo, tak to se omlouvám. Tak. Tak jo, Pekáček právě že vysílá dobře. Tak jo, a můžeme jít na raid. Super, vidíte, že už mám vlastně tu poému +5, co už jsem měl předtím, co jsme upovali předtím v tom videu. Tak tady aspoň vidíte, že to mám. Sněhováka mu napíšu.
Tak. Víte, že se to docela dobře dáváme na to, že mají ty Shinobi, Orkan je to je Orkáne. 55. Ten Orkan je taky není špatný, no. A mi se jí hodně líbí, teda s ním, mi se jí hodně líbí Shinobi, to je taky pěkné. A já se jí chci, aby nepadlo Aegir, aspoň co můžu dát na Toma. Tady mám ještě, tyjo, to jsem někomu dal, no, skoro. Tak. Ty už mám 4,5, super. Pardon. Tak jo, za chvilku už bude s ním lockdown, tak se koukneme, jaká to bude bednička. Jo, doufám, že R5, R6, R7. Prosím, R7 jednu, prosím. R7, pojď. Yes. R3. Ono, super, vánoční, ty pytle. Nevadí, vánočňák, no. Tak, aspoň jsem zabral ten týmák. Tak jo, tak aspoň těch 100 pověstit, jo, ty hračky pak ničemu. No. Takže já se zajdu ještě k Evě, dodělat ten questík. Ten questík budu dodělat, jo. Tak jo, jdeme na to. Dodělat další questík. A budeme mít další krásnou pečeť. Tak. Máme pečeť, super. A jednu ponožku. Tak, jdeme ještě další nájezd. Jo. No, aspoň, že se nám k nám někdo připojí. Ty opět už nelze, no. No, nevím, 6. Ale můžu dát aspoň tu, no možná se 7, to už snad vyjde. Už nám je 8, super. Musím nadávat. Tak. Už je 9:15. Už tady se dávají. Tak. Tady budu restartovat, až tady přijde radši pecháček, tyjo. Doufám, že už tady bude. Jo, jsem tam. Super. 14. U nás je tu 15. Tak. Tak.
Tak. Tak. Vidíte, že už tady si domluvám dárka. A prosím R7, R7, R7. Výborně R4. O, svitek, takže... Tak jo, takže ještě si vylepšíme tu pajámku. A pak už se uvidíme asi u dalšího videa. Si teďka pak ještě příštím videu si možná koupím dárka. Už budu mít dárka v příštím díle. To už bude zítra, takže už se můžete zítra těšit, že už budu mít dárčíčka malinkého. A bude super. Tak jo, ještě si vylepšíme pajámu. Zkusíme to. Pojď, vidí. Jo, super. Pajama. Plus 6. Takže jestli se vám líbilo video, tak můžete, pokud se vám líbilo video, podporte mi lajkem, odběrem, když tak sdílením a u dalšího videa. Čau. Ahoj.